Kámo, ne, lokální obchod s hrama vyzkoušel napasovat Fallout Power Armor pro Destiny. Čau, vemte si něco dobrého k pití k světku, dneska se totiž podíváme na Gaming Reddit, bude tam totiž to nejlepší z gamingu, pojďme na to. Capek tady píše, že má skoro všechny kontrolery na konzole. OK, tohle je fakt šílená sbírka a je hustý to vidět. Fakt na spoustu konzolí tady má, vidím tady i nějaký jako VR možná, nebo něco takového, ale bude to na nějaký víčko, nebo tak něco bych řekl, jo. A fakt těch kontrolerů je hromada, kámo. Já předpokládám, že nemá asi jako každou kolekci, ale fakt jednotlivé konzole a že je tolik, je fakt neuvěřitelný. Fun fact, zadek Lady Dimitri má více polygonů než celá hra Resident Evil 1. Pokud nám nevíte, tak Lady Dimitri je z Resident Evil 8 a tohle stále ještě není vidět. Okej, hele, ty lidi jsou, nebo ty hráči jsou na Lady Dimitri, na její zadek hlavně hodně ulítlí, okej, takže chápu, že tohle má tolik aboutů. Okej, tady vidíme fotku, kde manželka, která není hráčka, se zeptala svého manžela, jestli má Heroes of Might and Magic. Takže si to vyfotil na památku, protože tohle to se asi v jejich rodině úplně často nestává. Okej, Capek tady píše, že dal back-to-back kill s nějakou bagetou v té nové hře Chivalry 2. A prosím, ježiši, tak ten druhý kill je super. Ten první kill byl zajímavý, ale ten druhý kill je neuvěřitelný. Dobře, chápu, že je na ně pyšnej. Tohle je zajímavá myšlenka, nechápu, jak to někomu napadlo. Reálná zápletka za Call of Duty. Capek teď říká, hej ty, tam na té hoře, je to na druhou stranu, ty hlupáků. Ta hlavní postava říká, OK, už jdu. A pak najednou, počkej, je tady to správná cesta? Dobře, teďka jsem ztracen. Posadím se tady a zapřemýšlím. OK, teďka už jsem bez nápadů. Zajímavý způsob, jak pojmout plot twist za Call of Duty a nechápu, jak to někoho napadlo takhle. Ale dobře, jo, fajn, nechápu, proč to má ani tolik aboutů, ale jo, já jsem se docela zasmál, takže na druhou stranu, proč ne? Takhle to vypadá, když váš mladší sourozenec se zeptá, jestli si může zahrát. Ještě na těch starých konzolích jste museli mít ten kabel, takže prostě přijde mladý sourozenec, zeptá se, jestli si může zahrát. Tak jeho starší brácha, jako správný brácha, mu řekne, jo, jasně, pojď se zahrát, ale nezapojí mu samozřejmě ovladač. Jak chytré rozhodnutí a oba jsou spokojení. Yeah, that's pretty true. Ok, tahle pohlička znázorňuje nejprodávanější hry a je tady všechno vykoupený až na Cyberpunk 2077. Čím by to asi mohlo být? Tady mím na to, že Steam má summer slevy. Takhle vypadá Steam, když nemá žádný dobrý hry, prostě o můj bože, tady všechno vypadá strašně dobře a nevím, co si pořídit. A potom, co si koupíš všechny ty dobrý hry, tak jenom si řekneš, OK, Steame, ticho, já si tady hraju nějaký svůj Tetris nebo prostě Stardew Valley nebo něco takového, možná nějakou strategii. Takže prosím, buď ticho, já si chci tady v klidu hrát nějakou moji old school hru, nějakou Lidl hru. Přesně takhle to nějak vypadá na mě. Taky jsem si dřív říkal, OK, koupím si nějaký dobrý hry, až na to budu mít peníze, protože jsem byl student. Teďka si říká, radši kolečka nebo CSko. Vypadalo neuvěřitelně vytvořit hru s otevřeným světem pro náš studentský projekt, ale dneska jsme to vydali. Tohle je popisek a ta hra vypadá poměrně zajímavě na to, že to je jenom studentský projekt. Očividně tam prostě budete jezdit na skútru, nějaký závody, přes hory a tak dále. Takže jako studentský projekt hodně dobrý. S otevřeným světem, fandím jim. Doufám, že dostali aspoň za A. Tady to by se mělo vytesat do kamene. Každá konzole má co nabídnout. Prosím, přestaňte bojovat jako malí děti nad kusem plastu. Jo? Souhlasím. V jednu chvilku jsem to docela prožíval, tu válku mezi nimi, a pak si říká, všechny konzole jsou dobrý, každá má něco jiného trošku, že why not. Okay. Vedoucí tohoto obchodu se zeptal svého zaměstnavatele, co dělá, když nejsou žádní zákazníci poblíž, nebo když nikoho neobsluhuje. A tady vidíme na téhle fotce, že udělal lepší zeď, lepší tapetu na zeď a vypadá to hrozně zajímavě. Jako dítě by mě to dost možná i přesvědčilo, abych se šel podívat blíž. Nebudu lhát. Nejstarší a nejvíc toxic community na jednom obrázku, takže League of Legends, Warzone a Apex. U toho Apexu bych si nebyl zas tak jistý. Zase kolik hráčů to hraje, takže kdo by tam byl steklej. Ale jo, jako dokáže to naštvat, když můžete. Je ve Warzone, jsou to prostě Battle Royale hry, musíte zapnout zase další hru a fakt to naštve. A League of Legends nehraju ho tak tolik, takže mě to neštve úplně tak často, ale dokážu to pochopit. A ptá se tady ještě Capek, co chybí, takže kdo ví, třeba někdy udělá ještě nějaký další obrázek. Z tohoto seznamu si můžeš vybrat pouze 3 hry, bez vysvětlování a pojď do toho. Takže za mě by to určitě bylo God of War, GTAčko a Bioshock. Tohle to jsou hry, kterými jsou asi nejblíž, ale jako vidím tam spoustu dalších super titulů a je to fakt těžký vybírat. Já jsem tady ještě Dark Souls. OK, Dark Souls, GTAčko, Bioshock. Ne, Dark Souls, kámo, to je těžký. Dark Souls, GTAčko, God of War nebo Bioshock. Něco z toho. Tohle by máme trojce a čtveřice. Tohle to je moje první hra, kterou jsem si koupil před 23 lety. Uhadnete, co to je za hru? Co vy, dámy a pánové, uhadnete to? Napište to do komentářů. Věřím tomu, že ano. Já v roce 1999. Tahle grafika nemůže být více realistická. A ta grafika vypadala nějak takhle. Já jsem tam nežil v roce 1999, ale chápu pointu a jako znám to moc dobře s těma starýma hrama. Souhlasím s tím, taky jsem si dřív říkal, že ta hra vypadá fakt dost realisticky. Vždycky, když vyšlo něco
inovativního. A dneska, když se na to podíváme, tak jako občas mi to i zkazí dojem z té hry. Sneaks to, jak ve Skyrimu. Šéf tak řekl totiž svýmu zaměstnanci, žádné hry na pracovním PC. A co udělal on? Adobe After Effects, Adobe Valorant, nic zvláštního, Photoshop, Premiere Pro, Illustrator. Yes. Oni dobře schovaný. Capek tady ručně vytvořil retro Pokémon Diorama kostku. Vypadá to vážně super, ok, tohle bych chtěl domů. Jako jen tak si to někde vystavit, hodně super, jako a tomu ručně vytvořený, ty obrazy, kámo, fakt pecka, líbí se mi to. Někdo další tady vytvořil taky fakt něco zajímavého. Tady máte ty lahvičky, které pijete v Bioshocku a jsou vytvořený v měřítku 1:1 a vypadá to fakt neuvěřitelně, hodně dobrý. Let's go, jo, úplně mám flashbacky, jak kdybych si to zrovna teďka dával zase. Byla to fakt super, tomu dám obout. Kámo, ne, lokální obchod s hrama vyzkoušel napasovat Fallout Power Armor pro Destiny. Kámo, to mi nedělejte tady tohle. Ježiši. Why would you do that? Why would you do any of that? A z toho začíná být smutný. Sežen si přítelkyni, která se o tebe postará a tohle je zajímavý. Kámo, ale, halo, jak to vyřešili prostě? Mají jednu židli, málo místa, sednou si na sebe, koukaj přes rameno, objímají se a hrajou zároveň. Easy, let's go. Ok, dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešní Reddy všechno. Napište do komentářů, jestli se vám to líbilo a pokud chcete nějaký další podobný videa. Popřípadě, pokud chcete, abych zareagoval na něco konkrétního, na nějaké konkrétní video, napište mi to do komentářů, já se s vámi loučím. Mějte se, lajkujte, komentujte, odeberte, sdílejte a zatím ahoj.